Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou Č3. Začneme prvním cvičením a jako tradičně nejdříve přečtete zadání. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce dosti náročných slov, proto se nejdříve podíváme na interaktivní cvičení, kde si některá slova připravíme. Takže žádné utíkání, čteme společně a nahlas. Ská, skáče, plá, pláče, kle, klečí, sva, svačí, klu, klubíčka, krabička, travička. A ská, to už jsme zde měli. Tak některá slova jsme si připravili. Nyní společně opět nahlas přečteme všechna slova po sloupcích. Jdeme na to. Pozor na dýchání. Nádech. Skáče. Pláče. Klečí. Svačí. Druhý sloupeček. Vysavač. Počítač. Časopis. Košíček. Další sloupeček. Palička. Polička, lavička, lasička. A poslední, vajíčka, klubíčka, krabička, travička. Všechna slova přečtená. Nyní je řada na vás, abyste přerušili video, slova ještě nacvičili, jednou, dvakrát přečetli a prosím k obrázkům vyhledávejte vhodná slova a barevně označujte. Takže prosím, přerušte video a zase se vraťte, přidáme ještě nějaké procvičování. Výborně, nacvičeno. Tak nejdříve ty obrázky. Zde je noviny. Tak to tady není. Něco jiného. Jo, časopis. A to slovo je ve druhém sloupečku jako třetí. Časopis. Dále. Košíček. To je pod tím. Dobře. Tak, tady je, a najdu to ve třetím sloupečku, třetí slovo, lavička. Potom, ne kuna, lasička, tady pod tím, lasička. Tady jsou dvě. Vajíčka a ještě zde máme zase dvě
Klubíčka, čtvrtý sloupeček, druhé slovo. Tak to bychom měli a nyní procvičování, ale nedám to tak rychle. Dám to jenom dvojkou. Čtěte. Skáče. Pláče. Klečí. Svačí. Vysavač. Počítač. Časopis. Košíček. Palička. Polička. Lavička. Lasička. Vajíčka. Klubíčka. Krabička. Travička. To je poslední slovo. No a na závěr, závěrečně procvičení, ano, tady pomocí slov, která jsou zapsaná psacím písmem, tak abyste to takhle viděli, oboje, případně se vždy podívali nahoru. Tak, budeme číst řádky a snažíme se dávat důraz na první slabiku. Dupeme hlasem, jo? Nádech. Skáče. Vysavač. Palička. Vajíčka. Dobrý. Druhý řádek. Pláče. Počítač. Polička, klubíčka. Třetí řádek. Klečí, časopis, lavička, krabička. A poslední. Svačí, košíček, lasička, travička. Tak, slova procvičená a jsou zde ještě další interaktivní cvičení. A ta si necháme na následující videa.